prostě to nevydrželi. A na poslední měsíc nám tam teda jednoho podsunuli a ten to zvládl s náma až do konce. Takže já vám strašně moc děkuju za ten dárek, je úplně úžasný. Už jsem je potřebovala jako sůl, všichni, co jste se mnou byli na lyžáku, to víte. Moc vám děkuju a nezapomenu na vás nikdy. Zároveň se loučím i s váma ostatníma, protože asi všichni víte, že odcházím do středního školství. Takže vám přeju, aby zeměpis jste uměli tak dobře jako ode mě i nadále. A abyste byli hodně v životě šťastní. Tohle byla 9. B. Žákyně 9B a pardon, jeden žák neodejdou bez kytičky. Já požádám prvňáčky, aby předali žákům 9B kytičky. Naprosto vážná chvíle, protože se připravuje vystoupení, jaké jste ještě neviděli. 4. července tato žákyně jde na mistrovství republiky, takže doufám, že než si připraví všechno, co potřebuje, tak vy už jí teď potleskem sdělíte, kdo je pro vás vítěz. Já jenom opravím paní učitelku, je vidět, že ten zeměpis opravdu neučí, on je to mistrovství Evropy. Jako kdybychom nebyli součástí Evropy. Vy jste věděli, o čem bude. Pánové, vy si musíte krýt svá srdce, dámy se kryjí pro jistotu celé, neboť to bude vystoupení v šermu. Přejeme vám pěkné dopoledne. Krásný dobrý den, dámy a pánové. Od mikrofonu vás zdraví Adam Vaclík. A Martin Lenz. Je tady pro vás připravená jedna z disciplín moderního pětiboje, kterou je šerm. Tento sport je považován za velmi rychlý a elegantní. Dříve šlo o život a proto záleží na každé vteřině či pohybu šermíře. Jsou nejdůležitější tři faktory, kterými je 100% koncentrace, rozvážnost a bystrost. Nezbývá tedy než pozvat dvě koncentrované, rozvážné a bystré šermířky, které vám ukáží pár základních pohybů a prvků právě šermu. A nakonec uvidíte i opravdový souboj. Takže holky mají na sobě šermířský oblek, masku šermířskou a v ruce šermířský kord. Tak začneme pár základními pohyby a prvky. Tím prvním je posun. Druhým odsun. Následuje výpad. Dále máme předskok. A patinando. No a nakonec flash. Teď se šermířky připojí k elektronickému zařízení a začne opravdový souboj na 5 zásahů. Následuje pozdrav. A zkouška kordu. A souboj může začít. Takže na střech, připraveni, před! Ano, je zásah pro Alici, červené světlo. Skoro je 1-0. Na střech, připraveni, před! Toto je bod pro obě šermířky, takže 2-1 pro Alici. Takže na střek, připravení, před!
třech, připravení, před. A další bod pro Alici, 4-1 pro Alici. Na střech, připravení, před. Nakonec si soupeřky podají ruce. Všimněte si, že si podávají neozbrojenou ruku, ve které nedrží kor. Tímto se s vámi loučíme, to je od nás pro dnešek všechno. Užijte si zbytek programu 9. C a mějte se hezky. Děkujeme, naschle. Tak a teďko nás čeká taneční vystoupení. Tak, kdo se děsí, že budu tančit já, tak se děsit nemusí. Pozveme si na to radši Páju Muskovou. Kolegyně, jak to tak vidím, tak momentálně tady budeme už naprosto zbytečné, protože přicházejí moderátoři z poslední třídy, a to ze třídy. Devátáce, výborně, my jim předáme slovo, tímto se s vámi loučím já a já a přejeme vám příjemnou zábavu. Děkujeme páčovkám za uvedení. Dámy a pánové, spolužáci a spolužečky, učitelé a učitelky, dovolte mi přivítat vás na rozlučce třídy 9C. Naším programem vás bude provázet Tomáš Vík a Jan Kovář. Prosím potlesk, jako první přichází ven z aulu. Karel Effenberger, Vanda Rychetský, Denisa Zmeškalová, Zdeněk Adam, Pavlína Buchtová, Tomáš Timofej, Anka Pinková, Martin Rusák.
bychom se pozvali pár dětí z 8C, kteří si připravili program.